Už minule jsem vám říkal, že se snažím teďka trošičku s tím legem šetřit a moc neutrácet. Ale co se mi zase stalo? Tak podívejte se, já jsem zase něco koupil. A je to tento obří balík. A zase to byla poměrně velmi výhodná nabídka, kterou jsem prostě nemohl vynechat. Tak pokud to chceš vidět, tak sleduj dnešní video. Ale ještě, než vám ukážu, co je uvnitř této bedny, co je tam za úplně skvělý set a za jakou super cenu jsem ho sehnal, tak bych vám chtěl ještě něco říct. A to, že víte, že sháním tyto dva sety, které jako poslední mi chybí k tomu, abych zkompletoval celou tu sbírku Speed Champions. A já jsem od vás dostal tip například na tento inzerát. Tento jsem dostal od Atreuse, je za cenu 3700, ta cena je trošičku vyšší než chci, tak i když ti díky Atreuse, že jsi mi to poslal, tak ten set jsem nevyužil. Pak jsem od jednoho fanouška dostal tento tip na tento inzerát, ale ten, i když to vypadá zajímavě, ta cena je 3400, možná by se dalo třeba dojít ještě trošičku níž, ale nejsou k tomu originální samolepky. Je tam vlastně přidaný ten aršík neoriginálních samolepek a to já nechci mít ve své sbírce. Pak jsem také narazil ještě na tento inzerát, byl na aukru a vlastně se tam dražilo. A já jsem si říkal, že bych tam přihodil, ale maximální cena, kterou jsem byl ochotnej za tento inzerát dát, bylo 1500 korun a jak vidíte, tak někdo mě přehodil. A já jsem nechtěl dát víc peněz, protože bych k tomu musel sehnat návod a ještě tam bylo riziko toho, že ten set nemusel být vůbec kompletní, nebo že tam mohly ty samolepky, jak tam i vlastně ten prodejce psal, tak někde mohly být trošičku odloupané, nebo tam mohly chybět, takže do toho jsem nechtěl jít. A já bych tento set chtěl mít radši, třeba si trošičku připlatím, ale chci ho mít opravdu 100% kompletní a taky 100% originál od LEGO. To znamená, že ten set jsem ještě nekoupil, ale mám ještě nějak to rozjednáno jinde, tak možná se mi to podaří. Tak, a teďka to, co vás asi nejvíce zajímá, je, že se vrátím zpátky k této krabici. Ještě než to otevřu a ukážu vám, co tam je, tak vám řeknu, že ten set se standardně na Lego.com prodává za 6000 korun. Takže 6000 korun, to je opravdu tolik peněz, že to bych za to prostě nedal. Jedná se poměrně o novinku, je to jeden z těch větších setů a jedná se o auto. Já už opravdu na tenhle set jsem pokukoval velmi dlouhou dobu, ale jak říkám, já bych ho koupil za polovinu té ceny, co se prodává. Dá se sehnat na e-shopech nebo z druhé ruky kolem 4000, ale i tak mi to přijde ještě vysoká cena. A nebo jsem i viděl někde zahydnu rozbalený a ten byl za 3500 korun. Ale vzhledem k tomu, že ten set má spousty dílků, tak ho celý rozložit, teďka to zkompletovat, popřípadně vyčistit od prachu, nebo zkontrolovat, jestli jsou všechny samolepky tam v pořádku nalepené, tak jsem si říkal, že tenhle ten set radši bych koupil nový. A to jsem právě narazil na jeden inzerát a já vám teda ho ukážu, co to je za set. A jedná se o tento set, je to set Land Rover z řady Icons. Tady vidíte také bližší informace, je to set 18+, a má přes 2000 dílků, takže je to opravdu obří set. A teďka se možná ptáte, kolik si za něj Tomáši dal. Tak ta paní ho prodávala, nebo v tom inzerátu uváděla 3 až 3,5 tisíce korun, a já jsem se s ní domluvil, tomu neuvěříte, na 3000 korun. To je úplně super cena. Jak můžete vidět, tak ten set je nový, zabalený, a jediná nevýhoda je, že tady vidíte pár trošičku jakoby šrámů, že ta krabice není úplně 100%, ale vzhledem k tomu, že já vlastně ten set budu rozbalovat, tak to mi ani vlastně nevadí. Já jsem prostě rád, že jsem ho sehnal a za 3000 korun, plus teda poštovné tam bylo ještě 200 korun, takže 3200 korun, to mi přijde úplně super cena za tento set, který se vlastně na Lego.com prodává za 6000, nový, možná z druhé ruky seženete za 4000 a já jsem ho nový, zabalený, jenom trošku poškozenou krabicí sehnal za 3200 korun. Tak to je úplně super cena a proto jsem si ho prostě musel koupit, protože bych ho chtěl zařadit do sbírky těch mých aut. Takže mám z toho opravdu radost. Já teďka asi v těch nejbližších týdnech ho nebudu skládat, já si ho zatím uložím do svého archivu Lega a až na to prostě přijde čas, tak ho sestavím. Takže z tohohle setu mám opravdu velkou radost. A taky jsem si připravoval tento kopec, snažil jsem se trošičku vyhrát s tím terénem a berte to zatím jako takový začátek, protože více už uvidíte v Lego městě. Tohle je jenom taková upoutávka na to, na co se pak můžete těšit v tom dalším Lego City updateu. Už několik měsíců tady mám tento set, jedná se o Sochu svobody. Já jsem to koupil na nějaký aukci za docela dobrou cenu. Je to s návodem, bylo to takhle skoro složené. Tak mě teďka čeká to celý rozložit, postavit a zkontrolovat, jestli k tomu nic nechybí. Já jsem to opravdu koupil před dlouhou dobou, tak jsem sám na to zvědavej, jestli to bude v pohodě a nebude nic chybět. A já už mám set celý rozložený na dílky. To tady vidíte teďka. A bylo to úplně strašné to rozkládat, že když se tady podíváte do návodů, tak tady jsou tyhle ty 4 třeba sloupy, ještě jsou tady pod tím trošičku menší. A tohle to rozkládat, to bylo něco hroznýho, podívejte se, to jsou vlastně ty jedničky kulatý, jedničky tyhle ty čtverce a takhle na sobě daný a to rozložit, to bylo úplně šíleně. Představte si, že tohle je tam 4x, a potom ještě je tam pod tím, jsou další 4 tyhle ty komíny a celkově to rozkládání teda bylo úplně šílený. Takže jsem rád, že jsem to rozložil. Kdybych to věděl, tak bych asi koupil radši novej, než tu sochu svobody takhle rozkládat na dílky. A teďka mě čeká, asi si to napitlíkuju podle návodu, aby se mi to potom líp skládalo. To tady vlastně, kolik je to pytlíků, když se podívám do návodů, tak je to 5 pytlíků celkem dohromady, takže to já asi budu muset ještě rozstřídit, tak to mě čeká a potom až teprve to začnu stavět. Podle návodu jsem to rozstřídil na pytlíky 1 až 5 a tady můžete vidět, co mi zbylo, tak zbyl tento separátor a nějaké náhradní dílky tyto, tak tohle je v pořádku, to jsem rád, že mi ten prodejce dal i takhle náhradní dílky, to je super. Ale pak mi tady přebývají tyto dílky, které určitě chybějí v některém z těch pytlíků, ale já jsem to kontroloval celý 2x, ale prostě pokaždý mi něco zbylo, takže až to budu stavět, tak to budu muset nějak zkontrolovat. A potom mi tam ještě přebývá tento dílek, a to jsem koukal, že to je dílek z Harryho Pottera, ten tady vůbec nemá co dělat, tak se to asi tomu prodejci sem omylem připletlo. Takže jsem to rozstřídil, musím říct, že teda jak to rozebírání bylo šílený, taky to třízení, že těch dílků je tu poměrně dost a jsou takové titěrné, furt je to přepočítávání, tak proto mi to asi přebejvá. Takže až tohleto pak postavím, tak vás budu informovat, určitě to nebude už v tomto vlogu. A to už se dostáváme do závěru tohoto dnešního vlogu, ale ještě předtím vám řeknu 2 věci. O té první už asi víte a to je, že se opakuje podobná soutěž jako minulý rok byla a to, že LEGO pořádá, by se dalo říct, epickou LEGO výhru 2, ale nesoutěží se o minifigurky Spacemanů bílých, ale můžete si tu minifigurku sestavit podle libosti. Takže vy si tu minifigurku sestavíte a ta potom poletí do vesmíru. Jediné, co musíte, je, že sbíráte účtenky, nakupujete LEGO, a ty potom zaregistrujete na adrese www.legosoutěž.cz. A pokud to uděláte, tak máte určitou šanci, že každý týden můžete vyhrát buď toto místo jakoby v raketě, nebo ta vaše minifigurka, anebo můžete soutěžit každý den o několik stavebnic. Takže to všechno se dozvíte na webu legosoutěže.cz. A tou druhou věcí je, že jsem u svého kanálu spustil členství tady na YouTube. Takže pokud mě chcete podpořit, tak to můžete udělat tímto způsobem. Je tam jednak to základní členství, díky kterému můžete vidět videa dřív, budou tam možná nějaké bonusové videa a podobně, to se všechno dozvíte v těch podmínkách, nebo můžete využít to dražší a tam uvidíte jednu takovou velkou výhodu, kterou můžete získat, pokud si to zaplatíte. Takže na to se můžete podívat, já budu rád za jakoukoliv podporu, budu díky tomu moc dělat zajímavější videa, dostanu se třeba k nějakým zajímavějším stavebnicím a videím, takže pokud mě chcete jakkoliv podpořit, budu za to rád, pokud se vám má tvorba líbí. Tak a to už je všechno z tohoto vlogu o LEGO, mějte se hezky, Fanda do Lega Tomáš se s váma loučí, ahoj!